Je tady pan Odvárka? Je, tak to je dobrý. A teď tady mám pár takových rodinných korupčních zpráv. Ohromně intenzivně se vyšetřuje, kdo kupoval šperky pro Janu Naďovou, protože se neví, jestli ty šperky byly dárky nebo úplatky. Tak se to musí zjistit. Pan manžel Nečas řekl, jednal jsem jen, jak je tu 20 let zvykem. No, krade se staletí stejně, takže to já bych mohl něco ukrást a říct, kradcem, jak se tu krade staletí. A pak to je úplnej bonbon, pan Jurečka, ministr, odvolal vysokého státního úředníka za to, že dnes panu Rittigovi dárek, kde pana Rittiga stvárnil jako boha Dia. Ten obrázek stojí za studium a nevíte, jestli je žalovatelný ten malíř buď za urážku pana Rittiga, anebo za urážku boha Dia. A kuriózní na té kauze je, že když se ten ministr ptal toho vysokého úředníka, proč na ty narozeniny vůbec chodil, tak on mu řekl, takový pozvání se neodmítá. Považuji za pozitivní znak doby, že pan ministr řekl naopak. Takový pozvání se zásadně odmítá a pana úředníka propustil. Čili dobrá zpráva. Takže to by bylo všechno.